Areál pod Ořechy v Dolních Bojanovicích nabídl vytoužený stín pro diváky tradičního zarážení hory mezi sklepy. Jak už je v Dolních Bojanovicích zvykem, i na této vinařské akci spojené s folklorem i dokonce s dramaturgií se sešlo mnoho místních občanů i přes polních. Je to vlastně takové pamatování na to, jak to chodívalo vždycky v minulosti. My jsme se tady sešli vlastně vinaři, pak jsme tady přivítali zastupitele obce, Krojovanou chasu a všechny ostatní. A potom jsme vlastně zarazili horu. Máme 13 tratí tady a za každou tradicky jeden vinař jsme ho zavolali senka a on tu horu zarazil. Potom jsme vzpomněli na všechny vinaře, kteří nás opustili. Na to tady byl duchovní správce otce Petr, který to všechno, který vlastně všechny přečetl a za všechny jsme se pomodlili. A tak prosme Pána Boha všemohoucího, aby naše vinohrady a našu horu, kterou trojím pozvednutím zarazíme, ochránil. Třetí pozvednutí za těch, kteří ho budou zarážat po nás. Jirku Salajku za Myšince. K rituálu zarážení hory je potřeba speciálně vyrobená a zdobená mája. Mája je klasicky vyrobená, tak jak jsme zvykli tady na Podluží, ty máje, jak se to staví vždycky. Je to z smrkového stromu. A s tým, že vlastně je tam kikica polního kvíťa a je tam sklenka vína, což symbolizuje vlastně tu vinařovu celoroční práci. Když se zarazí hora, co to znamená? Znamená to, že vlastně je zákaz vstupu do vinohradu. V minulosti to bylo opravdu tak, že jak se přešlo se horenské právo, tak jsme to viděli tady dneska. A byl opravdu zakázaný vstup do vinohradu a ty sankce za to byly opravdu velké. Já jsem pátral v minulosti a tam za vstup do vinohradu byl hrozilo useknutí nohy, za utrhnutí hrozilo useknutí ruky. Teď vlastně my to tady děláme už jako, jak kdyby vzpomínáme na tu ceremonii, tak jak to bylo, ale je z toho taková, řekl bych, tradice a taková slavnost. Dokoliv cestu šel a do vinohradu, nejsouce jeho pro hroze nebo cokoliv jinšího ruku sáhu, ten a takový o ruku, pak kdyby tam vkročil, o nohu přijítí má. Jestli by celým životem do vinohradu stůpu a z něho něco vzal, aby ju chytěný hrdvo ztratí, lebo by se s ním udělal tak, jak slavný soud rozhodne. Tak zní úvod horenského práva. Dolní Bojanovice mají i své hotaře s policajtem, kteří pojali historické dění zarážení hory velmi vtipně a pobavili tak všechny lidi. Diváci dokonce potleskem hlasovali, který hotař troubí nejlépe. My hotaři, slibujeme, čárka, slibujeme, že budeme tuto horu a všechny vinohrady, Každého, kdo ve vinohradě, něco pokazí nebo ukradne, bez milosti udáme. Ano, tak udáme. A na jeho útraty. Ano, na jeho útraty. Předvedeme slavnému soudu. Budete chodit po jedné straně mikrofonu a každý chvilkově předvede svoje umění. Máš to hore koty. Vidíte, z tuto partiu máme i do Evropy. Co byste nyní popřál všem vinařům? No tak jelikož zatím to vypadá velice dobře, tak bych jsem strašně byl rád, kdyby to tak vydrželo a měli bychom tady zase konečně dobrý rok, protože ještě nemáme vyhrané, ještě jsou tady různé možné rozbary počasí, a potom v konečné fázi špatci i dokonce lidé dokážou krást, takže kdyby se nás toto tento rok netýkalo a měli bychom konečně zase dobrou úrodu.